Dny propagace zemědělství a potravinářství Královéhradeckého kraje je tradiční akcí, která je rozdělena do dvou dnů. Letos se uskuteční ve dnech 15. a 16. září. První den je zasvěcen akci Den zemědělství, který je zaměřen na představení zemědělství a potravinářství především studentům, žákům základních a také středních škol. Druhý den probíhají Královéhradecké krajské dožínky s oceněním nejúspěšnějších zemědělců a také potravinářů. 23. září se v městské části Hradce Králové Třebež uskuteční tradiční třebežské posvícení. Těšit se můžete na bohatý kulturní program jak pro děti, tak dospělé a také na řadu nejrůznějších dobroc z oblasti gastronomie. V měsíci září tradičně startuje nová sezóna nejvyšší hokejové Tip Sport Extraligy. Pokud vám už hokej přes letní měsíce chyběl, tak se můžete vypravit na zápasy do Hradecké arény a podpořit hradecké hokejisty. Rozpis domácích zápasů najdete na mountfieldhk.cz. závěru měsíce, konkrétně 28. září, se uskuteční akce s názvem Gočárovy schody na Hradeckém velkém náměstí. Historické centrum města Hradce Králové tak nabídne po vzoru světových akcí strhující exibici bajkerů ve sjezdu ze schodů. Akci si rozhodně nenechte ujít.